František Čech sa narodil 9. júla 1943 ako syn kapelníka Františka Čecha Pražského. Študoval 3 roky na konzervatóriu, hru na bicie nástroje, klavír a zobcovú flautu a už v 60. rokoch sa stal profesionálnym hudobníkom. Hral s osmetáčkovcami Dixieland s Petrom Jandom v Olympiku Rock'n'Roll. V 60. rokoch bol členom Černého divadla, potom sa stal členom divadla Semafor, kde viedol vlastnú kapelu. Začal písať texty a vystupoval aj ako komik. V 80. rokoch tiež maloval, založil vlastný divadelný súbor, písal hry a knihy. Po zmene politických pomerov sa stal dokonca načas poslancom parlamentu. Dnes je mojím hostom František Ringo Čech, legenda českej populárnej hudby. Ringo preto, lebo Ringo Starr bol bubeník Beatles. Ano, já jsem ho strašně, mimo to, že jsem ho strašně miloval, jsem ho i napodoboval. Já jsem chtěl i vypadat jako on. Ano. Česal jsem si jako on, hrál jsem jako on. I ten raťafák jsem uvažoval, že bych si nechal zvětšit. Ale plastika se tenkrát moc nenosila. Prostě byl to můj miláček a mohu říct, zůstal do dneška. Ty jsi bol v 60. rokoch v dvoch kapelách bubeníkom, u Smetáčkovcov a v Olympiku. A to byli Smetáčkovci, byli nejlepší Dixieland, Olympik byl nejlepší Big Beat a ty si zřejmě byl nejlepší bubeník. No, tenkrát ještě ne, ale už jsem tam směřoval. Zapomněl si jednu vynikající kapelu, na kterou já jsem nesmírně pyšnej, která mi hodně dala. A byl to Dixieland Herberta Warda, amerického basisty, legendy jazzový, který hrál s Kit Orim, hrál s Armstrongem, Edmondem Hallem a s ním já jsem hrál a u něj jsem se hodně naučil. Byl to taky Dixieland. Ale potom začátkem 70. rokov, a tam jsme se zoznámili, si hrál v Semafore. Aké máš vzpomínky? Jako jsi se tam vůbec ocitol? Tak já jsem, když končil Brabec, tak mě Pavel Bobek vlastně se Šimkem pozvali jako kamaráda, abych se stal teda šéfem orchestru v divadle Semafor. A já jsem se tenkrát vrátil z Ameriky, kde jsem byl s Černým divadlem, v Las Vegas, byl jsem bez práce a to mi to přišlo, tak to klaplo všechno krásně, tak jsem s tím souhlasil a tím začala vlastně nádherná doba mýho života, kterou jsme prožili částečně taky spolu, že ty seš taky roháčovský sirotek jako já, ano. Toho Semaforu. A ty jsi v tom čase začal písat texty, alebo už předtím jsi se o to pokoušel? Já jsem, tak jak říká Hampton, je to v tobě jako mlíko v koze. Zřejmě to ve mně bylo, protože jsem takový snahy měl. Začal jsem v tom Semaforu, já jsem napsal pro Helekala písničku, která se jmenovala Birmingham, Birmingham. A Grossman přišel za mnou, já to dneška to vidím, ač to, co to pro mě bylo jako pro mladého kluka. A říká, pochválil mě za text, vidím rodných břehů Lem, vidím rodný Birmingham. A já jsem tam úplně, já jsem neudržel svěrač v ten moment, jak jsem byl šťastný od takového génia, se mi dostalo pochvaly, no a už jsem zůstal u těch textů. A jeden z nich si napísal v tom čase aj pre Milušku Voborníkovu. Končí v šarmouči přízrak náhlednou. Už ho vidím, jak se blíží s tichou ulicí a jak hledá moje okno pro tmy zářící. Stal
stal si sa kapelníkom a ako kapelník si začal objavovať nových spevákov. Ako si na to išiel? No, těžko se to říká. Je to, já vždycky jsem tvrdil, že poznám talent jako šakal mršinu. Já jsem prostě si uměl vždycky vybrat partnery, já jsem dokázal rozpoznat instinktivně kvalitu, je to iracionální. Mě přitahovali a do dnešního mě přitahujou lidi, kteří mají talent, dokážu to rozpoznat už v samém počátku. A na tom strašně profituješ, protože když ty lidi získáš ještě v době, když nejsou nic, když ještě nemají kolem sebe ty manažéry a sekretáře a seznámíš se s nulou, uzavřeš s ní přátelství a spolupráci a bác najednou je z ní hvězda. Já vám jenom váma na růži dám, štěstí ani lásku nečekám. Vám jenom váma na růži dám a půjdu dál. Čeká na mě 7 cest, každá z nich by chtěla vést. Je to jedno, kterou já se dám, když od tebe utíkám. Růže ta snad ti napoví, kdy se vrátím, kdo to ví. Jako jedna druhou protíná, všechny vyvedou do Říma. Já vám jenom vám a dám růži dám, štěstí ani lásku nečekám. Vám jenom vám a dám růži dám a půjdu dál. Vraj si označil svoje texty v tom čase ako mestský folklor alebo prvobytne pospolnú poéziu. To znamená, že si sa nejako programov vyhýbal tomu, aby ťa označovali za básnika? No tak ja som sa nemusel vyhýbať, ja som básnik nebyl. A já jsem jednak byl ovlivněný obrozeneckou knihovnou. Já jsem dostal knížky od monsignora Boháče, vyšehradského kanovníka. To byla čeština z počátku století, čili ten slovník Vstřebáš. Potom u těch Smetáčkovců a u toho Varda to bylo blues. A Černoši mají své rázný texty. Příklad dávám, vem tohle kladivo a odnes ho kapitánovi. A řekni mu, že jsem zmiz. Čili já jsem měl rád tyhle ty jednoduchý zkratky, které by vyzněly, kdybych ti neřekl, že jsou to Černoši, tak řekli, že to je primitivní verš třeba, jo. Čili měl jsem zálibu v určitých věcech, které se nenosily. Vokolo kluci to uměli, Zděněk Rytíř si od 13 let psal básničky, měl je v sešitě, když to otevřel, já jsem měl mindrák vždycky, že tam bylo 100 nádherný texty a já měl doma 3. Čili byl jsem jiný než oni a taky jsem to neuměl tak dobře jako oni. Takže ty si se vyhýbal, povedzme, metaforám a písal si velmi priamo. Jednoduše, no. Lady Lila dělou, trpaslíci trávou jdou, najata ta parní stroj. To jsou všechno to byly říkanky. No, aha. Když mě chtěl někdo urazit, tak psali, že jsou to verše hodné Jošky Mrázka, Hořickýho se tuším jmenoval, ale proč ne? 1. ledna spadla na mě bedna, spadla na mě rychle, neb to byla krychle. To je přece nádherný verš. My máme parní stroj, úžasné síly zdroj, a že náš je niatata. Spustíme parní stroj, úžasné síly zdroj, pro každého niatata. Každý nám závidí, kdo stroj uvidí. On si pěkně funí, koukejte, co umí, náš parní stroj niatata. A jak si tak zpívá, páry nám přibývá, s tou písničkou niatata. Pára zvedne vše, co člověk žádá. Písni hýbe pákou mává najatata, najatata. Když umřel Jiří Grossman a skončila ta slavná semaforská éra, tak jsem hleděl teda, co budu dělat, jak se budu živit s kapelou. Našel jsem si Viktora Sodomu,
člověka, kterýho jsem znal ještě z éry, kdy jsem já hrál taky Big Beat. On byl Big Beat, tak. Ano, on byl stejný jako já byl v Olympiku, on byl u Matadors, my jsme se dobře znali, ale sešli jsme se po smrti Jirky Grossmana v době, kdy se hrála muzika, který se říkalo Bubblegum, to byly veselý písničky k tanci a na diskotékách. To byla celá taková slavná éra, mně se právě dobře dělala, protože já jsem balady v životě nikdy žádnou nenapsal, protože mi cizí ten žánr, ale tohle, to mi vyhovovalo. Takže jsem se dal dohromady se Sodomou a prožil jsem s ním nádhernou éru. Udělali jsme spoustu šlágrů a vydrželi jsme spolu jak dlouho? Skoro 3 roky. Pardon, promiňte, pane Inde, můžete mi říci, kde zde mají ty křihní jízdo? Jo, stále rovně, potom doleva kolem Sloní nory, tam si sednete na 17 a 3. stanici to je. Děkuji vám, dobrý muži, hodně zdraví vám i vaší kobře. Bílé šortky a 2 pušky mám, boj se ty kře, až tě nachytám. Tygr, tygr, tygr z Indie, konce týdne se nedožije. Tygr to je správný lev, ten nelekne se hned. Diu, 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 nelekne se hned. Popadnem se spolu v pase, na to vemte jet. Diu, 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 na to vemte jet. Jak ho chytnu, já s ním zamávám. Picpaninu z něho udělám. Tygr, tygr, tygr z Indie, konce týdne se nedožije. Je tygr, tygr, tygr z Indie, konce týdne se nedožije. Je. A je to pravda, to je taká intimná otázka, že ty vstáváš asi o 4. ráno. Lidi se dělají na jestřáby a sovy, aspoň tak to tvrdí odborníci. Já jsem teda jestřáb, já vstávám v 4. To znamená, že chodíš spát příliš skoro. Už nevidím sport. Aha. Už nevidím sport, já to řeším tak, že mám kazetu 300 minutovou a když začínají zprávy, tak ji vložím do videa, zmačknu nahrávání. A na ty pořady se dívám potom ráno, protože já usnu v 7:30, je to strašný si uvědom žít s takovým člověkem. Pro moji ženu, pro moji rodinu, přijde návštěva, já jsem usnul. A to jsi mal vždy také? Celý život. A ako jsi vydržel třeba zahrát večer představení? Já jsem trpěl jak pes, ano? Když jsem hrál, já jsem hrál v západní Evropě po klubech, pro mě to bylo utrpení, proto já jsem dokonce taky usnul, spadl jsem do bubnů ve 3 v noci. Najednou slyším rachot a ležím na jevišti mezi bubnama. O 3. v noci to už by si měl pomaly vstávat. Proto já jsem třeba ve Švýcarsku, v Německu, já jsem miloval protestantský kantony. Že protestanti jsou velký puritáni, tam se končilo ve 12. Jsme to zabalili a hajdy muzikanti domů. A Němci, Italové do rána, do 5:00, no příšerný, ale vrátím se k tý, ono to vypadá jako, že ty lidi jsou strašně pilní. Co vstávají ty 4, ano, ale ano. To říkal Živý Show, neobdivujme se těmhle pilným lidem, že to jsou přesně ty, co už od 1 hodiny odpoledne, kde je jaká linoška, vidíš, jak jim padá hlava. Teraz ještě vnímáš, že jsme... No už kamerou. To na mě jde, ano. Už to na mě jde, pospěš. Já můžu, du, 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 už mám všechno hotový, du, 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 snažím se být do chvílí, pouze jen posílá a už letí kluci vám, počkejte chvíličku, ještě kávy skleničku. Není to žádná les, svítí zpět a příště, já stále někam spěchám a to je moc špatná věc, já stále volám taxi, nic nevychází, jak si, všem kolem je to divný, proč já jsem nedochvělý. Já jsem si domů zvědá a stále něco hledám, co hledám, zapomínám, za do své rozpad. Já už jdu, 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 už mám všechno hotový, teď už jdu, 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 snažím se být do chvílí. Kde pak mám kalhoty, to jsou pár trampoty, je malou chvíličku, hledám domů kaníčku. Pamětám, za jaký poprask nastal, keď se rozchýlilo, že píšeš pre Gotta. Dokonce ti to zazlievali taky ty pravoverní rockery. A vraj si jim vtedy odkázal, že na nich budeš myslet, keď půjdeš do svojej banky.
Ano, že jim budu kynout z okna čínského restaurantu. Byla to samozřejmě jenom příměr, protože samozřejmě Karel Gott, král prostě populární muziky u nás, byl a myslím, že je do dneška. Dělat pro něj to byla prestižní věc. Já jsem byl velký kamarád s Karlem Svobodou, my se známe od raného mládí. A Karel Svoboda našel zálibu v mých textech a nabídl mi písničky pro Karla. Já jsem se tak bál. Měl jsem takovou hrůzu, když jsem poprvé s mistrem, já jsem si opravdu myslel, že si kleknu, když Karel přišel, že budu klečet. A potom se s Karlem, není jednoduchá práce, ty to víš, Karel je velmi náročný. A ty samý dlouhý, to je poštulka by mohl vyprávět. Samá dlouhá, má tvá dá pána la. Rychle čpán skletníku pospíchám, proto se divný zdám. Černý plášť, černý frak, pozor dej. Se smutek mám, dnes už ho nesundám. Zůstanu na noc, kočár vypřahej. Dešť sedmi kráskám, prý vláhu dám. Mým dávným láskám se podobá. Kapky deště sákne se. Můžu říct, že já jsem nikdy neopravoval svoje texty, proto mají tolik kazů. Já jsem se nevracel k textům, i když jsem si uvědomoval, že není dokonalej. Prostě byl jsem línej. Mm-hmm. To bylo hotový, tak to bylo hotový, šel jsem na jiný, u Karla ne. U Karla jsem piloval, ciziloval, každou jeho připomínku jsem... A mal nějaké nároky nejen na dlhé slabiky, ale i na obsah ano, těch textů? Ano. Karel trpí takovým, Karel by chtěl, aby ho všichni měli rádi. Já tomu rozumím, ono to nejde. Prostě ten Karel, jak nechce být konfliktní, tak on, třeba vyřazovali jsme zbraně. Jo, vyřazovali jsme zbraně. Všechno, co mu přišlo surový nebo drsný, šlo z těch textů pryč. Je to antimilitarista. A to, že bych každýho jinýho hnal, jsem u Karla... Ano, Karle, samozřejmě, a předělám to, to víš, že to předělám. A nesl jsem 3 verze předělaný. On chtěl jednu, já jsem mu nabídl 3. No. Znám 1000 důvodů pro 1000 špatných rán. Znám 1000 smutných příběhů bez hrdinů i dám. Znám 1000 tajemství tvých dnů jak na román, v nich milenci se střídají, jen já jsem nepozván. Já nenacházím lék, než nevynutím pláč, já nemohu pryč jít a nechci tady stát. Ty si objavil Schellingera, napísal si pre neho strašne veľa vecí, ale tú najslávnejšiu Holubí dům otextoval Zdeněk Svěrák. Ako je to ano, možné? Ano. Zase, když dovolíš, upřesním, neobjevil, ukradl. Schellinger byl v kapele u Šípa s Uhlířem a spíval právě Dráty pletací, René, já a Rudolf a naspíval taky písničku Holubí dům. Pak teda přišel ke mně, Šíp mi to odpustil po letech, přišel ke mně, prožil jsem s ním vlastně nejkrásnější hudební éru v mém životě. Dělali jsme spolu skoro 8 let.
Konečně já jsem měl to, co jsem chtěl, autorskou dílnu. To, co jsem záviděl tomu Cartneymu s tím Lennonem, že jsme to dělali v kapele, že jsem měl vedle sebe člověka, který psal krásnou muziku, zhudebňoval moje texty, rozuměli jsme si. Ale musím se přiznat teda, protože to tak je správný, že jsme z písničky Holubí dům měli celoživotní mindrák. Nikdy jsme ji nepřekonali. Nikdy. To byl to jed a dodneška Jirkova nejslavnější písnička. A my jsme se snažili celých těch 8 let. Říkali jsme, zpropadený Holubí dům, ať jde k čertu. Teď, Jirko, uděláme šlágr. To se všichni po a nikdo. Holubí dům vyhrál. Nikdy jsme toho božskýho svěráka nepřekonali. Do dneška mě to mrzí a i Jirku to mrzelo prostě než ne. Nemůžeš překročit vlastní stín, takže dodatečně je to poklona panu Svěrákovi. Poslala mě moje dívka pro jahody červený. Bez nich se prý nemám vracet, tak tu stojím strápený. Když se dívám, co je sněhu, fouká vítr, pálí mraz. Možná, že si děvče myslí, že se mi tak zbaví z nás. Zapomněla vážení na jahody mražení, na jahody mražení, igelitu balení. Zapomněla vážení na jahody mražení, na jahody mražení, igelitu balení. Ty jsi byl odjakživa velký fotbalový fanoušik. Tak moje srdce patří Slávii. No. Všimáš si, s jakým smutkem v hlase to říká. Je mi to líto, ale prostě jsem slávista, jako slávista umřu, protože jak víš, chlap vymění během svého života, změní politické přesvědčení, vymění manželku, vymění rodinu, ale klub neopustí nikdy. Mm-hmm. Bohužel jsem slávista. No a co Slavia je na tom nějako špatně, alebo já nemám taký prehlad? No, nedaří se. Nedaří se, no tak zase je ta naděje, že to půjde nahoru. Když jsi nahoře, tak to půjde jedně dolů. Takhle víš, jak já se blbě utěšuju. A která je taká slavná éra, kterou ovšem ty jsi zažil? No, já jsem zažil titul. Můj otec, který ze mě slávistu udělal škodolibě, určitě to udělal na schvál. Stejně jako já jsem naschvál udělal z mých dětí slávisty, tak se nedožil nikdy titulu. Já jsem se ho dožil a dokonce jsem udělal takovou písničku. Otextoval jsem hymnu Chelsea, Blue is the color. Modrá je barva, fotbal je hra. A řekl bych, že to je jedna z mých že to je text, který přežil hodně, který přetrvá a který budou hrát, i až mistr tady nebude, tak Zelená je tráva se bude. Já jsem ho schválně nepsal jako hymnu, přestože miluju Slávii. Já jsem nechtěl, aby to byla hymna Slávie, protože mám rád fotbal jako takovej. To je hymna fotbalová, protože je neutrální, ona nemíří nikam. Žije furt, Zelená je tráva. Vždycky teď, když vidím Chelsea, tak si... Dokonce jsem dostal, Novotný mi poslal mail, že ho nějaký anglický Čecho-Angličan upozornil, pane Novotný, řekněte panu Čechovi, že mu ukradli písničku Chelsea, ale mají na ní jiný text. Zelená je tráva, fotbal to je hra, a ten míč kulatý, věc je záludná, tak si každý z nás na něj pozor dej, po zemi ho pěkně podávej. Šťalka až na nás zavolá, kouzelnou sílu má. Dnes tak jak zítra i za týden, náš tým je připraven. Hej! Zelená je tráva, fotbal to je hra, a kdo góly dává, jen ten vyhrává. Klička
ztracenej. Si muž tisícich tvári. Dôkazom toho je aj to, že napríklad začiatkom 80. rokov si prekvapil opäť svojou novou tvárou. Začal si písať texty pre Pražský výběr. To by málo kto bol čakal. No, abych použil zase umělecký příměr, byl to zase jenom kratičký návrat domů. Protože já jsem v té době už hrál divadlo, živilo mě něco úplně jiného. A najednou přišla vynikající rocková kapela. Řekl bych bezkonkurenčně nejlepší v té době. A projevila zájem o moje texty, to jednak zalichotí tvojí ješitnosti, potěší tě to, když přijdou a stojí o tvojí práci. Já jsem to dělal s takovou láskou a chutí. A ta muzika se tak povedla. Já myslím, že ta první deska Pražského výběru, kterou jsem s nima dělal já, převážně, tam bylo víc dobrých textařů, ale já jsem tam měl převážnou většinou textů, že vyškolilo zase další generaci rockerů, která přišla potom. Pražský výběr, to je taková nádhera. Ten můj přítel Olda, on je vedešník, sbírá staré krámy a hlavně peníze. A peníze si nechá a krámy ty dá mě, tak si popad žije přímo náramně. V svojej knižke, ktorá pojednáva o živote muzikanta za socializmu, píšeš o tom, že mnoho rockerov prešlo z existenčných dôvodov k pop music, ale niektorí zostali veľmi roku, napríklad Mickey Volek a nakoniec aj Petr Janda. No, áno, Mickey Volek, pravda, zústal viernej rockový muzice, ale on zaplatil tu největší cenu, jaká za to byla. To znamená, skončil v naprosté chudobě. Prostě to mohli dělat rockovou muziku lidi, který byl třeba lakýrník nebo čalouník nebo a večer v garáži mastili Big Bosch, ale živilo je něco jiného. My jsme v tom kličkovali jak Dicky Schillingovou kariéru. Já jsem startoval zahradníkovou písničkou Švihák lázeňský. Jinak bych ho na obrazovku vůbec nebylo možné ho dostat. Takže zaspíval Šviháka Lázeňskýho, přes noc se stal hvězdou, že písnička se povedla moc. A pak už jsme přituhovali, přitahovali Švejkovina, no. Mne tak to už nejde dál, mne každým se vysmá, mne s kým na mě pomalu, mne mi nejde do plánu. Jestli dnes nezvolí, Berlin mi povolí, už jsme spomenuli Pražský výběr, ale který rockery ti tak prirástli k srdcu? Rockery si téměř všichni, protože byli si stejné krve ty i já, že to říkal Vinetu někdo, ale my jsme opomněli jednu éru životní, textařskou, a to je sice, když Schillinger umřel, tak já jsem se dostal do vákua. Divadlo ještě nebylo, já jsem si bláhově myslel, že se budu živit psaním, kdo se někdy živil psaním, ten se teďka směje. To jsem velmi rychle zjistil, že se nemůžu. Tak jsem začal zpívat sólově. To, z čeho jsme si dělali se Schillingerem legraci v autě, a říkal, Jirko, co já budu dělat, až ty se mi uchlastáš. A on říkal, budeš zpívat sám? Převezmeš repertoár? No tak nepřevzal jsem, protože Jirka zpíval velmi dobře a těžké věci. No ale začal jsem tam, z té doby jsou ty písničky Já už jdu, diskotéka, Ježek se má. Dva roky jsem jezdil
po republice s karlovarským metronomem jako solovej zpěvák, ale toužil jsem pořád zase, jak říkám, na chvilku domů. Na chvilku domů. No a byl jsem kamarád se Slávkem Jandou, vynikajícím hudebníkem, bráchou Petra. A neméně dobrý je Slávek. A Abraxas, skupina Imrich, Hop, vynikající lidi. A já jsem tak jako si odběh vždycky od toho, já už jdu od těch, od Perníkový chaloupky a udělal jsem nějakou rokovou pecku jako Praha Bohumín nebo prostě něco rokovýho a to byla taková třešinka na dortu. Je to krásné, jo, já se mám chvíle šťastné, teď prožívám v dýmu krupe, ač teď jsem sám, víc než skvělou náladu mám. Hey! Tváře známe, zapomínám, pracoval si s Michalom Pavličkom. Ta spolupráca je někdy z 80. rokov a jsou z toho aspoň dvě teda pesničky. No to byla celá ta plejáda spolupráce s Pražským výběrem. A takže já musím se přiznat, dokonce já jsem měl tak velkou radost z té práce, že jsem vlastně si neuvědomoval, jestli textuju Kocábovou písničku nebo Pavličkovou. A já jsem vlastně oni, jak byli pod tlakem, oni byli v zoufalém útisku. Oni, Bolšán opravdu na nich rajtoval, bych řekl obrazně. Tak byli tolerantní strašně i vůči mně. A tak vděční za každou práci. Takže ty moje, jak jsem mluvil na začátku, o té prvobytně pospolné poezii, tak já jsem se tam mohl realizovat v tom, co mám rád. Celetná týmská na příkopech, brodím se městem po výkopech, s batohem na zádech sám, na strejdu Karla se ptám. To není na Nobelovku, pravda. Jsou to ty bluesový, takový snaha o dobrý bluesový text. A tam jsem mohl. Celetná týmská na příkopech, ploužím se městem po výkopech. V tůních a v jámě, morální toň. Procházka Prahou, to je výkon. Pražáku těm je tu hej, ty nikam nezabloudej. Jsem na zádech sám, na strejdu Karla se ptám. U Želivského, tam celetná, jak se v tom kantry teď vyznat má. Pod Želiv straho, Angelo je. Už mě tu víckrát neuviděj. Pražáku těm je tu hej, ty nikam nezabloudej. Plzeňská a francouzská, Těšnov a Novodvorská. Betlenská, Jarosoudí, Žitná, Hůzká a Dolní. Safra, safra. Teď mi nedávno Kocáb volal, že někde vyhrabal věc, kterou jsme oba zapomněli. A říkal, člověče, poslouchej, to je Zappa. A pustil mi nesmyslnou hudbu s blábolem textovým. To jsme museli být jak pytlové oba. A on to pak nahrál prostě a teď dokonce, jak když prostě stárneš, tak ubejvá inspirace, tak vyhrabáváš všechny rohy, tak Kocáb vyhrabal v rohu tuhle opileckou rokovou píseň a pouštěl mi do telefonu a já měl radost z toho. No, tak já ti želám, aby si měl ještě veľa radosti a děkuji ti, že jsi přišel a maj se. Za 30 let, naschledanou. Já rok
kam jdeš? Do Amfory. Co je tam dnes? Diskoteka. Járo, kam jdeš? Do Amfory. Vem mě s sebou. Tak pojď ludvo. Půjdem spolu, bude nám hej. Až začnou hrát smělí chlapci. Regeratu, karibský oblasti. Mají s pomádou krátký vlasy. Amfory. Co je tam dnes? Diskotéka. Péťo, kam jdeš? Do Amfory. Ve mně sebou. Tak pojď, Ludvo. Jo, krásné mládí, Travoltum hřej, tančí reggae, dragu, rock'n'roll, hej. Jo, krásné mládí, Travoltum hřej, tančí reggae,